co jiného dělat, když vám nejde internet? Dobré ráno, dneska už teda je pondělí a já vás vítám u dalšího videa. Bude půl třetí a já už začínám mít docela hlad, takže si půjdu pro oběd. A před chvíličkou jsem teda dopila smoothie, jak jste mohli vidět, tak snídaně byla velice vydatná, proto si jdu pro oběd až teď. A koukám se teda pořád na Terku a jak můžete vidět, tak mám otevřený stránky Horbachu. Chtěla bych se podívat na nějaký koberce pro inspiraci, protože vůbec nemám absolutně představu, co bych dolů chtěla. Já tady nějakou dobu sedím a už mě fakt jako hodně tlačím břicho nahoře. Jakoby mezi žebrem a břichem, takže se půjdu podívat za dětskama, co v tom bazénu dělají. A přemýšlím, že i vyberu ten vinec, protože už v tom bazénu nikdo není, tak on se ten bordel usadí jakoby na dnu. A teď, když oni tam jsou, tak je to krásně rozvířený a já to můžu tím pádem hezky vybrat. Nemusím se tomu tolik ohýbat a budu mít aspoň nějaký pohyb. Já už hodinu a půl jsem tady v této místnosti. Jsou totálně splavená a se fakt těším na ten vrch. Sice ano, nahoře máme taky horko, máme tam dusno, ale nemáme tam takový to vlhký dusno, takovou tu páru z toho vaření a yes. A jak kdybych otevřela okno, tak je tady daleko hůř. Se těším na ten vrch a na ten větrák. Bez komentáře. Tak, jsem si odpočinula a normálně mám tendenci usinout. Já teď vždycky, když jsem chodila do práce a nebo jsem byla takhle celý den doma, tak jsem si dělala ještě druhý kafe. A upřímně teď konc, já jsem poslední dobou, jako kdyby byla, nebo mi je, jak kdyby byla v prvním a ve třetím trimestru zároveň. Vrátili se mě nevolnosti, vrátila se mě únava a celkově jsou taková slabá. To by bylo z toho prvního trimestru. A co se toho třetího týče, tak to jsou právě ty bolesti kyčlík, bolesti zad a to břicho. Prostě já mám břicho už jako třetím trimestru, přitom s druhým. A půjdu se konečně podívat na ty koberce a něco udělat s těma nechtama, protože můžete si všimnout, že mám extrémně dlouhý a už je to i s... A štve mě to. Takže razantní sestřih hotové, nechci jsem se teda zkrátila. Ještě teda chci na to hodit výživový lak. Tady mám teda záděry, omluvte. A ještě teda odstraním tu kužičku. Si můžete všimnout, tady mám opět ty svý kamarády a nikdo mě není schopný říct, co to je. Údajně, co mě teda říkal manžel, tak to má být nějaká alergická reakce, ale já nevím na co. Jenom se mi to udělalo takhle mezi prstama a to fakt jako stálo za to. Tohle je znamínko, to nic. Ale udělala se normální puchýř. Potom z toho vyteče vodička a následně to krvácí, ne teda všechny ty pupínky, tady mám třeba další. Dělala jsem to teda převážně na rukou. A jedu teda se konečně mrchlat ty koberce. A máme, kolik máme? 18, 29. Miláček je za chvilku tady. A já mu teda půjdu dodělat to jídlo. A že jo, pytlíky, všichni dovezl Jakob z Velvet, což je pecka, protože mě tohleto strašně moc chutná. A jak vidíte tady Nescafe kréma, která je taky dobrá, ale už mě lezla krkem, protože jsem už na druhý balení. A já když mám nějaký kafe jakoby delší dobu, to už mě nechutná, prostě já to ráda stříhám. A myslím, že tohle potřebuje komentář.
Musíme zdat TH minus. Pecka je, že tady fakt vidíte velký prd. Jinak já jdu zkoumat, kudy jsem tam toho má dát. A protože samozřejmě za ten rok to zapomenete, že jo? No a budeme tam dávat pH minus, protože máme jaksi pH vysoké. Myslím, že jste tam nic neviděli, takže takhle vám to ukážu ještě jednou. Je to teda to pH minus. A od té značky máme teda i pH plus. Jinak, kdybych vám měla tak něco doporučit, nebo se mě někdo dokonce ptal, co preferujeme za značku, tak my nepreferujeme nic. My to tak máme, jak vidíte, nakombinovaný. Tady máme Savo, Maxi tablety, ty jsou takový a půlka té tablety nám vystačí na týden. Ale jinak jako doporučuji pro velký bazény a pro menší bazény, samozřejmě ty menší. Tohle by měl mít každý, kdo má bazén, to je takový jakoby základ. Je to vlastně dezinfekce, která se dává jednou za týden, píšou teda 5 až 8 dní, ale my to dáváme jednou za týden. A první vlastně je šoková dávka, je to tam vlastně všechno poznamenané. Můžu teda doporučit tyhle ty dva produkty. Tady ten Marimex je to teda proti třasám a pak tady ten prolesňovač, který má teda vločkující účinek. A to je ten vločkovač, ani nevím, jestli zaženete. Ale tenhle neprojasňuje tolik, jako tady ten. Takže takový malý update ohledně chemie. Tak, jelikož tady není vůbec dávkování, já nevím, kolik tam toho mám dát, takže já si budu googlit, nebo nevím, co mám tam. To se prostě ještě do testování teda toho chloru. A já budu googlit. A zatím teda nic. No, takže chlor je v naprostém pořádku. V podstatě, jak kdyby jsme tam žádné neměli, tady už míchám to mínusko. Čeká mě večerní rutina a jdu spat. A musím vám teda říct, že mě těsně. Jak se říká, každý den není posvícení a většinou týdny nejsou tak moc růžový, co se toho těla tak svítit týče. A vůbec nechápu, jak si mám dělat srandu z toho, že čekám večerta. Nebo prostě to pojmout nějak legračně, to prostě nejde. Takže doufám, že se dívá ta paní, která mě to doporučovala, ať něco takového dělám, protože to prostě nejde. Já se vám tady na rovinu přiznám, že asi tak 4 hodiny zpátky jsem neovládla emoce. Dobré ráno. Já mám s tou Ulheruzou natáčet 2 videa. Doufám, že si něco udělám. A tady už mám teda připravenou snídaní. Takže já si to jdu sníst a rychle natáčet. Mám nahozenou testovací fasádu a vyrážíme do Brna. Jdeme do IKEA a foťák teda nechávám doma. Prasárnička. Yes, konečně jsme doma, sítej jsme tady nic nervezli, byli jsme se jenom podívat, vybrat, hlavně zjistit, jak je to velký a teď ještě musíme zjistit, jestli se toho semka vůbec dostaneme. Ale to nevadí, nicméně, tady můžete vidět make-up, jak vypadá po 6 hodinách a víc jsem se o tom celém testování dozkacela ve videu, který už jste mohli vidět. A pokud jste ho neviděli, tak ho naleznete v popisku videa, já se jdu najest. Make-up jsem si už teda upravila a v tom videu je vlastně vidět před upravením, před zapudrováním a rtinko si samozřejmě nebudu dávat, protože budu ještě natáčet a tak. Teda, že budu ještě jíst, takže by to nemělo význam. Už se do toho pěkně zamotávám a Mareček je dole, Miláček půjde do pola a nevím. Jdu odpočívat. A brutálně, mě brutálně bolí všechno, ale mě všechno. Od kyčlí, po záda, no naštěstí ten mezi lopatkama mě ještě nebolí, jo, ale děs. A já jsem sice ještě neukázala to nový auto, ale jak to vypadá zevnitř a tak dále, ale je to úplně luxus. A normálně mě se v tom autě sedí dobře. Prostě bez komentáře to auto. Za mě pecka. Doporučuji všem, kdo chcou
velký rodinný auto, doporučuju. Prostě není to žádná reklama, to jsme si koupili za svý, ale ten prostor a celkově klimatizace a tak dále, no comment, prostě ty vychytávky a tak dále. A třeba takový ten trojúhelník, co se dává, když všichni víme, na co je trojúhelník, že ho nebudu to tady vykecávat do neví, tak si to prosím vás najděte. A tak to normálně máme, když otevřeme kufr, tak to máme v podstatě nad sebou. Teď tam máme háček, kde si můžete zháknout kabelu, aby vám se rozsypal láku během cesty. No prostě takový vychytávky, že jediný, co teda musím vytknout, ale to je díky mé váze, mého těhotenství a bolesti tady pravé kyčle. Takže se mě z toho hůř vylízá. On je tam takový jakoby v té sedačce, já nevím, jestli mám říct žlábek. A jakoby na boční straně je to vyšší. Takže mě se z toho auta trošku hůř vylízá, ale dobře se mě do něho nalízá. A hůř se mě jako z něho vylízá. Ano, můžete vidět, že mám tam jakoby špinky. Bohužel testuju retinku, takže já s tím nemůžu nic dělat. Asi tak. No. Takže teď se jdu na popad. Já jsem jako udělal kamarád. Máme po 7 hodině, takže to vidím na to, že se dokoukám na video. A půjdu dotočit teda to video. To dobrý, dokoukám se na video, půjdu dotočit video. Dobrý je, že jsem si všimla, že jsem si tady takhle krásně nachystala baterky, ale jak vidíte, nesvítí to. Nedala jsem to do zásuvky. Oh my gosh. Takže já jsem právě dotočila video a jdu to zkusit dát do počítače, protože jako mě to píše chyba čtení. A jestli já to budu muset natáčet teď ještě jednou, mě asi klepne. Jinak po 9. hodině a asi nade mnou stáli všichni svatí, ale záběr jede. Díky bohu. Takže já si půjdu teď na chvilku lehnout a samozřejmě se předtím odlíčím. A potom přijde Pavel a propláchneme ten bazén a zakryjeme bazén, nebo spíš propláchneme filtr, já už taky nevím, co mluvím. A toto už jsou úplně vyřízená, takže se mi to všechno motá dohromady. No a potom večerní rutina a půjdeme spát. Jsem dneska vyřízená. Tak na to koukám a říkám si, tyjo, mě něco chybí. Převadím záběry. Ano, aktivně. Já zdravím, dneska už máme středu a zbudila jsem se totálně bolavá a vyřízená do brutálního hicu. A už to začíná být poměrně extrémně, že asi zapnu větrák. A půjdu dětkám odkryt bazén, protože máme kolik? 11 hodin. A já to dneska asi vidím taky na bazén. Taky máte tak chytré dítě, že nevíte a nepobíráte hlavně, kde teda ty rozumy. My kolikrát s Pavlem vybuchujeme smíchy. Prostě nedávám jeho hlášky kolikrát. Už ho tady krotím, aby si nechal ty rozumy. Spustit tady nějaký video a jdu spočítat, kolik nás bude stát ta naše objednávka. Protože včera, co to tam počítal, tak to vycházelo, no, hrozně moc. Ale tady tohle se tam bude převádět 3 dny. Jinak teď poslední dobou jsem si zamilovala každý den takhle smutný. No, vidím to tak, že si půjdu pro pití. A půjdu si lehnout na chvilu. To si tak říkám, sakra, bych měla vyklízet. A než půjdu dolů, tak vám teda v rychlosti ukážu, co mi došlo z ovnu. Objednala jsem si jenom dokoupila s pivoňkou a granátovým jablkem, to samý masko na vlasy. Já mám v plánu koupit si nějakou lepší voceus nebo takhle, ale říkala jsem si, než půjdu do dražší, zkusím nějakou levnější variantu. A potom tady sprchový gel, mango a granátový jablko.
Tady tohle balení si chci vzít do porodnice a je takový fajn, že je takový menší. A potom péči o pleť, tady je z řady Enuf Perfect Skin a to se má používat ráno i večer. A je to nejlepší na to dávat na ten denní krém v podstatě ze stejné řady. A mám teda vzoreček z adventního kalendáře, jinak ještě tady mám vzoreček peelingu, který už teda mám, ale i tak děkuju, a samozřejmě nový katalog. To už jsem říkala, vlastně to cizí hormon. Jasně, cizí hormon a to tělo je zmatené. Já se normálně spat, ale půjdu dolů a něco tam poklidím. Měla bych. A zkusím něco vyklidit, když se mi to nepovede, tak si budu zase lehnout, no. Děsně ta únava. Jinak v podstatě není co natáčet. A tohle mám celý dny. No, tak jsem došla dolů a teďka vám přemýšlím, co, kde, jak, kam. Asi bych potřebovala další krabicu. Když si říkám, mám, nemá tu krabicu. Takže já se tady dopoju na energii a tam mám igelitku. Tady mám igelitku, tak přemýšlím, že něco dám na igelitky, protože tady už mám vlastně vypraný kojenecké oblečení a mám to dané jakoby v takových boxech, jsou to teda jako boxy udělané z krabic a abych to měl pěkně rozstředěný všechno a protože jsem počítala s tím, že se to ještě bude vytahovat a tak dále a ono to celkově prostě lepší pro uskladnění těch kojeneckých oblečení a dáte do toho šuflete toho víc. No a to byl vím, protože žádnou krabicu jsem nenašla. Jedině napadá tam z té, ona je sice jako taková úzká, ale tam ty monitory, tak bych je prostě dala jinam a monitory se dají někam skládat na sebe, že jsou v krabici, takže asi tak. Takže, takhle vypadá aktuální stav. Tam je ta hromada, co jsem měla zde, tu už jsem vyžalila a jsou totálně splavená, všechno mě bolí, hlavně mezi lopatkama, protože jak dlouho nevydržím stát, tak jsem to musela rychle vyžehlit. Sice to bolelo, ale mám to vyžehlený a jdu do bazénu. Mám půl sedmi a já jsem před chvíličkou vylezla z bazénu a vidím to tak, že umiju nádobí. Půjdu si naložit večeru a půjdu si ještě teda na chvilku lehnout, než bude večerní rutina. A potom půjdu spát, takže z dneška by to bylo všechno. Dobré ráno. Od rána už tady máme kamaráda, teda Mareček tady má kamaráda respektive a přemýšlím, jestli mám oddělat ten bazén. A nebo se na to vypadnout, ale asi jim to oddělám. Je teda neskutečný vedro, takže jsem to klukům odkryla a se smočil. A musím říct, že včera jsme to čistili a dobrý. Ještě teda změřím pH, jestli je to v normě. A doufám, že to bude v pořádku. Tam chci pes. A mimo jiné těm, co máte bazén, tak bych chtěla doporučit tuhletu věcičku. Pokud ji najdu, nebo se to tam manžel kdy to pořídil, tak vám hodím odkaz do popisku videa. A jedná se vlastně o to, že vy si nastavíte intervaly, ve kterých chcete, aby vám jel filtr a v podstatě se nemusíte o ten filtr starat. Samozřejmě výplach a čištění, že jo, musíte provádět sami ručně, ale zapínání, vypínání vám obstará tady takovéhle přístroj. Přiznám se, že dneska nemám ani moc hlad, ale musím něco sněst, protože pojedu ke kadeřnici dneska. A tak jsem si tady takhle vzala jenom bílý jogurt, takhle to žerve a k tomu rohlíky. Samozřejmě smutý, dneska mám teda jenom banán a broskev, většinou si tam dávám teda ještě mango a nebo pomeranč. Jak byste se náhodou ptali, co si do těch smutiček dávám. A když mám, tak jabko. Kdybych měla, tak i jahody, ale ty zatím ještě nemáme. Právě čekám na ty naše.
čas šíleně letí, už mám 11 hodin, takže já si dopiju své smutí. A dokoukám se do videu a valím vařit, abych potom stihla autobus. Jsem totálně splavená, ale mám uvařeno a za 4 hodiny jdu teda k té kadeřnici. Původně měl Marajt se mnou, ale nakonec teda nemusí, mám ho kam píchnout. A já jsem se teda nepřevlíkala, jak vidíte, jsem pořád v pyžamu, protože jsem věděla, že se brutálně spotím, takže by to nemělo cenu. Můžete teď vidět, jak jsem naštvaná. Já za 5 minut odjíždím, nebo jdu na zastávku. A mě vleze syn do bazénu. Yes. No, každopádně já jsem oblečená. Mám jenom takový jednoduchý outfit. Beru si teda ponožky, protože mi se tak brutálně potí nohy, že bych klouzala. A jsem na něm musela totiž zvýšit hlas. Tak jsem taková udejchaná. Tak yes. No a vyrážím. Foťák teda nechávám doma. Opět blondýna a jdu se najest a skočíme do bazéna. Děcka jsou za chvilku tady. I můžete vidět, jaký je brutální horko, už jsou tady mokrá. No a než půjdu do bazéna, tak jsem se rozhodla, že se ještě mám chlapa za račetama, protože mám docela hlad. Tady už mám nachystané plavky a normálně vám ukážu, co mi hlásí telefon. Já nevím, jestli to tam vidíte. Tak tam dokonce i jakože prší. No. A my máme venku nějakých 32 stupňů a je tam totální pořád. No a taky jsem koupila krabí maso. Je to pravý 100% irský krab. Takže... Jsem si všimla, že jsem to ráno blbě umyla. Dobrý. To umyju. Jdeme si dát prostý dobrý párky a Miláček mě koupil mlíko, takže super. Krásné varhánky a pobazénový outfit. Pohádka. No, dneska by to bylo všechno, protože já už padám unavou, takže mě čeká večerní rutina a půjdu spát. Já vás zdravím při pátku a můžete vidět, že už je 3:12, takže moje oběd do snídaně. Samozřejmě kafe, smoothie, dneska teda mám výjimečně bez banánu, mám tam jenom nektarinku a mango. Koupila jsem si Activi a zkouším místní šunkovej salám. Dneska jsem teda se zbudila až kolem 9 hodiny, protože tím horkem jsem nemohla vůbec spát. A mi strašně vedro, takže pouštím větrák. Jako vidíte to, jo? Zase mi prší v telefonu. Já to nechápu. No. Tak tohle se shoduje s tím, co máme venku. No, takže já už piju smoothie, potom se dám teda jogurt a měla bych jít vařit. A dneska bych chtěla stihnout video a jí vyklidit ten pokoj už konečně. Venku se nám zatahuje a máme šílený dusno. No. Bouřky ale teda nehlásily, no, tak jsem zvědavá. Mého by zítra. Dobré ráno. Upřímně včera jste mohli vlastně vidět poslední záběr toho pozdního oběda. A potom už jsem nenatáčela, měla jsem k tomu sakra vážný důvod. A měla jsem z toho chutí to utnout. A v podstatě tenhle ten vlog nedotočit.
prostě nedotáhnu to na týden do konce. A pak jsem začala přemýšlet, co bych teda napsala místo konce a jak bych vlastně odůvodnila to, že v podstatě za půlkou by se ukončil vlog. Nic mě nenapadalo. Tak jsem si řekla, že holka, ty to prostě dáš. Ty to prostě dáš i přes tu bolest a půjdeš dál. Takový malý update, co se děje. Tak můžete slyšet, prší. A já jsem doteď, nebo ne úplně doteď, ale tím jsem vytuhla, protože ptáček, protože jsem to vtoupal tý zhůru a mě totálně blbě, všechno mě bolí a Pavel ušel na polivku, máme asi 11:30 a ho budu následovat, protože už mám docela hlad. Jsem neměla ani své smuty, ale přemýšlím, že si tam vlastně s tím tu nektarinku. Dneska jsem měla jet na svatbu, ale nakonec nejedu, protože musím jít k našim. A přemýšlím, že než tam pojedu, tak si ještě dáchnu, pokud mě to nervy dovolí. A takže jak můžete vidět, prší, takže jim prší štěstí. A kdyby měli mít venku, tak si myslím, že to asi mají nějakým prostoru nakonec. A já jsem si tady teda nakrájela mango a tu nektarinku už mám v sobě. A jdu teda na ten oběd, to si dám po obědě. No a už než budí manžel, tak pojedem, no. Jinak musela jsem si už sundat prsty, jinak. Takže já si jdu dát. Už ležím a pokusím se teda ještě chvilku odpočívat. Máme za 10:07 a já jsem se před chvilkou vrátila od našich. A omlouvám se, že moc nenatáčím, no ani není co. A hlavně ani není jako chuť. A jdu si dát teďkom ještě patizony, co tam máme smažený, a budu s Pavlem, s dětskama, abych na to nemusela myslet. A hlavně, abych nebyla sama. Dobré ráno. Já v podstatě ani nemám chuť natáčet, nevadí. Každopádně já už mám teda za sebou snídaní, kafe. A mám tady to kamaráda. Ukazovala jsem jeden známé techniku kojení a upřímně nevím, co dneska natočím, ale ani nevím, jestli dokážu ukončit video. To je hezký. Já jdu vymyslet nějaký oběd a asi po těch vezmu dolů, ukážu vám, co připravím, nevím, já opravdu nevím, co mám natáčet. A hlavně, jak mám v tuhle chvíli jednat na kameru, tak to je ještě komuce. Máme 11:30, já jsem se tam přemístila dolů, takže půjdu Miláčkovi vymyslet nějaký oběd. A já si udělám asi smutí, protože vůbec nemám hlad. Musím říct, že mě strašně štipou oči. Mám pocit, že mám dvojnásobný, ale hodně mě pomáhá, když si jakoby chladím ruce a do toho si chladím
takhle oči, že takhle ťupkám, tak je to taková úleva pro ty oči. No. A možná i něco dneska vyklidíme, uvidíme. Já už bych teda chtěla. Krásně voní. Ale mega velký. Tady už mám nektarinky a banán se tam hodím. Takový malý update, co se teda dělo. Tak po obědě jsme šli odpočívat. To jsme teda jeli k švagrové, kde jsem to sotva vydržela, dala jsem to, protože sedět v určité poloze mě dělá už fakt potíž, ale o to nejde. Do toho to dusno, no nějak jsem to zvládla, pak jsem si musela na chvilku lehnout, tak jsme přijeli. Ležela jsem doteď, ani nevím kolik je hodin. Bude 7. Takže to vidím na večeru, na večerní rutinu. Bych měla tenhle vlog ukončit, ale vůbec nevím, jak to mám udělat. Nebudu vám lhát, prostě co na mě přijde, tak se to snažím prodýchat, prostě ať to jde ze mě ven. Emoce, nervy, všechno. Tak se mějte zatím asi hezky a já se budu držet a uvidíme se snad u dalšího videa. Mějte se zatím krásně. Čaute.